No co děláš, mámo? No nic, dívám se na televizi. Hej, já hraju GTAčko 5, ty vole, teď mě tady nějaký bazeran zajebal C4 a já potřebuju si koupit ten barák, abych si konečně mohl natuningovat to auto s tím neonem, chápeš to? A nevím, jak to mám koupit, protože v tom telefonu není iPhone. To já taky nevím teda. To se musíš poradit někde jinde. Hele, prosím tě, nemůžeš mě fakt poradit, já fakt vím úplný hovno. Já ti poradím, jo? No? Tak jo, někdy příště. Co to je za poděl? Já to chci potřebuji poradit hned. Já potřebuji gamesit. No já hraju online a on říká, že jsem homo už ten týpek. No, no. Tak ho nastřel. Jo. No. Hele, a já jsem to. Ty vole, ty hraješ taky GTAčko. GTAčko jako já? Hraješ taky GTAčko. Já vůbec ani nevím, co to je. A zahrajem nějakou gamesku spolu, online. Já se zahrajem si nikdy hry, ale ne dneska. Hele, a cože mám dělat s tím debilem, co mi říká, že jsem homo už? Já nevím, no tak ho, já nevím, ale něco, tak já nevím, co bys uměl udělat. Tak si ho nevšime, já máš to. Jo, dík. Hele. Nemáš, no. Myslíš, že když se vychčuju do mrazáku, tak to zmrzne a bude z toho ledňák? To si říct, já nebuď jak blbej, no to víš, že jo. Zkus to udělat, tak ty neseš normální asi. No. A myslíš, že bude citronovej? No, 100%. Jo, tak dík. Nemáš zač, a nemáš nějakou sušenku doma? Nemáš žádnou sušenku, kde bych ji vzala furt. Já fakt se podívám všude. No nemám. Já to najdu, bez tak tady máš nějakou nutek. Já jsem v kabelce, kde je ta sušenka z kabelky? Já nevím, já jsem ji nevzal. No tak jinou sežral, tam není. Já jsem to nebyl. No já taky ne. To byl Ken. No Ken už řekl toto kabelky a sežral lopatku, že jo, no určitě. Dobrý, no. Tak čau, dík. No čau. Dík za... Dobrý, všechno v pořádku, dámy a páni. Kurva, jsme se dostali k sušence, kterou jsem vůbec nechtěl. Prej toho týpka, co mi řekl, homo už mám zastřelit, tak easy. Easy. Máma už skoro spí. Prdele, zasraná sušenka. Já fakt nevím, kde ta sušenka hoží. Hele. Nic, nejde mi online, jedu chvíli dát single asi. Já fakt nevím, co mám dělat, já zkusím ten online ještě jednou. Dneska to bylo trochu slabší, jo no, mamka je totiž ospalá. Ale je top, moje máma je top, to nevadí, že to bylo slabší, moje máma je top, že to vždycky zahraje. Servus, Lerdo, hej, zkusíme to ještě, nevím, co to blbne, ty vole, zrovna když je tady 6000 lidí, tak to začne jebat. A já vás teda poprosím, všechny, co jste tady, než to načte, všichni, co máte Instagramy, tak pojďte se mnou. A dejte fotku, ona je ospalá, ona spí už skoro, ona je u kámošky, ona nepije, moje máma nepije. A všichni pojďte dát na Instagram vaši fotku, OK? Všichni vaši fotku dejte na Instagram a dejte tam hashtag Fetipilou, vyfoťte klidně, co máte na stole nebo cokoliv a dejte to na Instagram, OK? Dejte to na Instagram a napište tam hashtag Fetipilou, OK? Fetipilou, pojďte, cokoliv, vyfoďte tam cokoliv. Všichni, co máte Instagram, jsem tam tlustej Karol, pojďte. Fetipilou, miluju všechny z Fety Family. Napíšu to tam. A lítejte, a to pak potom se na všechny podíváme na Instagramu. A už je tam ta fotka, tak to bude lítat. Tlustej Karol, už to lítá. Už to lítá, co peři má. Joj, bum, je tam fotka pro vás, dámy a pánové, dejte tam taky něco, OK, už to lítá, tak jdeme na to, jsme v online a jdeme si zahrát. Nemám přetížený internet, to já nevím, to servery, oni mají přetížený servery. Tak, jsme tady, skočím dolů, protože se toho nebojím. I believe I can fly, I believe I can touch the...
Oh! Ne, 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 drž se, drž se! Jdi do prdele. Jdi do prdele, fakt jdi do prdele, počítač je bnutej. Co to se mnou vyjebává? Je tam 200 lajků, vy hubenouři, pojďte, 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 dávejte, dávejte, dávejte. A zas to lívlo nejvíc lidí. Vidíte to vlevo, jak to všichni polívujou? To je nějakej buk jebnutej. Fám, že mi to připojí někam jinam. To je jedno, já to tady jdu vyřešit zatím. Takže. Stát! Já jsem Fatty Pillow! Ty jsi asi... Ty jsi asi odkaď, ty vole, ze Space Jamu, ne? Ochu, já to tady s váma vyřeším, vy parchanti. Stůj, bábo! Říkám ti, stůj v tom Warburkovi. Ty jsi piča! To, že mám na břichu, slečinko, to, že mám na břichu airbag jak Eminem, neznamená, že do mě budeš jebat. Fakt, jo. A připojilo mě to úplně na nějaký jebnutý server, kde nikdo není, ty vole. Co to je za sračku? Find new session, musím dát. Prostě musím to dát. Hej, dámy a pánové, mě je to velice líto. Vyfoť si péro. OK? Vyfotím. Fakt se ho vyfotím. Fakt se ho vyfotím. Stejně na té fotce nepůjde vidět. I kdybych to zooml na 80%, tak to nejde vidět. Chápeš? Tak to prostě neuvidíš. Protože Fatty Pillow je drbnutý. Hej, telefon jste mě zase rozbili. Zase jste přespamovali Instagram. Proč musíte všechno rozbít, Fatty Army? Fakt, vy jste úplný kundí hvízdi. Pak se kouknem na všechny fotky na Instagramu. Pěkně to tam přibylo, pěkně to tam přibylo. Seru na to. Jdem si dát příběh, než to načte. Fakt. Jdem si dát příběh, než to načte. Já na to nemám nervy. Já na to nemám nervy. Než načte GTA. Jaký mám snap, doxinko? Fatty Pillow Reel, ale tam nevím, jestli tě najdu, mám tam strašně moc lidí. Napiš mi na fan stránku, OK? A napiš tam doxinka, první slovo. Než to načte.